Proč to hraje znova? No, protože jsem to nehrál na PC. Takže to procházím znova celý na PC. Chci si zahrát jiný build, než který jsem hrál. A za 3 měsíce vychází DLCčko. A protože to DLC je jediná hra, která mě letos zajímá, jakože opravdu jediná, tak chci být ready. Ale také naprosto upřímně, jako během letošního roku, tak nebude čas na nic jiného. Jako to jsou doslova volby. A pak vedle toho mraky jiných věcí, no. Co třeba Stellar Blade a Rise of Ronin, to... Hele, jako já nevěřím tomu, že by to někoho u mě zajímalo, tyhle hry. A na tohle ještě mi řekni, kolik bys chtěl mít endurance u tohohle buildu. 12, stačí? Jo, ale pro sebe, no tak... Jako takhle, tyhle ty hry se mi určitě nechce hrát pro sebe, to se radši zahraju třeba nějaký roguelike. A co Hades 2? A tak Hades 2 je výjimka. Tak jo, ano, taky je teda pravda jedna věc. A to je to, že rok je strašně dlouhá doba, jo. Mně přijde upřímně škoda, že jsi odstavil úplně hry. No tak ale, jako odstavil jsem to kvůli zájmu lidí, že jo. Nebudu se ani koukat, kolik je tady dneska lidí, a to je víkend. Tak jo, hraju si Elden Ring pro sebe teďko doslova. Pytle. Pytle. Bože můj. Miluju psy, kámo, v těchto hrách. Tak. Já. On to přežil, jo? Výborně. Nice. Protože má dobitý program? Ne, tak ale jako už jsem to vysvětloval 100krát, prostě jako... Moje core diváky jako hry nezajímají. A už jsem to vysvětloval 100krát. A prostě, jak to říct, jako jo. Nemá smysl pořád řešit něco, když jako vím, že to tak jako není. No. A co až lidi obrzí politika? No, to si myslíš docela, to si myslíš celkem jako podle mě špatně, protože to není jako jen politika, to je hrozně moc věcí se děje ve světě. A ty můžeš kevrovat všechno možný, že jo? Tak. A jinak já jsem ten kontent hlavně zněl kvůli tomu, že to je extrémní zábava, jo? I když kápu, že to není úplně pro každý, jo? Proč vlastně jsem tady já chtěl zabíjet ty mobky, ty vole? Já to dělám vlastně kvůli těm dropům, že jo? Pytlé, kámo. Já myslím, že mi 600 diváků na streamu je úplně v pohodě. Tady je 600 lidí, tak to je ještě horší, jsem čekal, ty vole. To jste nemusel říkat, Fiolo, ale děkuju. Yeah. Tak kde to bylo, to je ještě jednou, rovně? Jo, tady dolů, že?
Nemáš plánu hrát tu Odyssey? Jo, nemám tušení. Nebudu slibovat, nebudu slibovat nic. Budeš dohrávat Baldur's Gate? Určitě ne. Určitě ne. To byla právě ta hra, která mi ukázala, nemá smysl. Ne, tak prosím tě, Fialo, prosím tě, uklidněte se, jo. Já tady jako nebrečím, že mám málo diváků. Já jenom vysvětluju to, proč jsem změnil ten fokus, protože to tak prostě je a vidím, co lidi zajímá. A řešíme to každý stream. A vždycky každý stream přijde někdo, že ho řekne, že to tak není a přitom to tak je. A už jsme to řešili moc krát, jo. Je to prostě úplně klasická situace, kdy všichni se ptají na to, kdy bude která hra. A potom já tu jednu hru zapnu a všichni jdou jinam. A to se mi stalo jednou, po druhý, po třicátý. Prostě to nemá smysl řešit tohle. Oni mají křídla? Vidím to správně? What the fuck? Zajímavý. Nice. Tam byla Claymora? Počkej, tam je nahoře Claymora? Jsi si tím jistý? Jo, tak já tady možná takhle jenom podkajtuju ty frajery. Nice. Baldur's Gate streamy jsou škoda. No, je to tak, no. Ale tak prostě hold jako tak to je, no. Ne, každý streamer může být úspěšný ze vším. Takže zpátky. Tohle je Claymora, je to možný? Neuvěřitelný. Takže bych se kámo k tomu vrátil konečně teda. Tyhle zbraně. Tak za jednu. Máš tady 600 lidí. 16, 13, jo. To jsou dvě třetiny normálního dva. Ještě tento rok vyjde Wukong, čínský Souls-like, to si doufám úst nenecháš a kože a ty ješ nesklameš lidí, čo tu jsou kvůli hrám 3. Politika je super, ale od 500 až 600 lidí mě je malé publikum. Ty pláho, tohle je hrznej pain. Moment. A co vás jsou mě expanze? No, já jsem se ptal lidi na Discordu, jestli chtějí teorecrafty. A prakticky všichni mi řekli, že ne. Takže já to asi skipnu, jako no, protože... Zase, ten zájem tu není. Oh shit. Moment, já potřebuju tady se nějak, no tady je... Jo, to se dá vylíst nahoru. Jo, já to budu samozřejmě prokládat, to rozhodně. Já si prostě budu hrát to, co se mi chce hrát pro sebe a nebudu to řešit. A nemá vůbec smysl jako řešit, nemá vůbec smysl řešit nové hry. Takže takhle. Za mnou, jo. Au. Jako tady ty bobky jsou agresivní, ale úplně neskutečné tady v tom zámku, jo. Takže ještě jednou. Chci dát dvouručku. Takhle. Výborně. Tak a můžeme jít dál, ne? Nice. Jo, pak mi to klidně se tohle řekni. Je to hratné zámek? Jo, sorry. Hrad je pevnost a zámek jsou takový ty letní letoviska, že jo? Yes.
Nebudu hrát ani toho Wukonga, nebudu hrát toho Wukonga. To nemá vůbec smysl. To se radši zahraju třeba Isaaca na streamu. No a já je tady odtáhnu, abych tady neumřel. Mhm. A Isaac někoho zajímá? No zajímá mě, to je to hlavní. Tak, výborně. Tak. Tak, teď se máte vybavu, že tady někdy byl nějaký strašlivý poison smrt. A to mě zajímá, kde se tohle sakra stalo, jo. Nice. Já vlastně nechápu tvůj mindset. No tak, můj mindset je úplně jednoduchý. Já chci dělat to, co mě baví. Což teda aktuálně jsou veřejné otázky, politika a tak dále. A do toho si občas něco zahraju. To je jednoduchý. Ale nemá smysl se jakoby rvát s novýma releasema, když ty nový releasy moje diváky nezajímají. A nechci se o tom jako dál bavit, protože vím, jak to dopadne. Je to úplně stejné jako se všem ostatním, no. To je jak Final Fantasy, tady se každý den ptá pět lidí na to, kdy bude Final Fantasy 7. A dopadlo by to úplně stejně jak 16, kámo. To bylo strašný. Politika někoho zajímá, kámo, samozřejmě. Hlavně u podobných věcí, jako jsou veřejné otázky, máš daleko větší jako pík, který můžeš trefit, protože hry pořád zajímá maximálně třeba pár set tisíc lidí, zatímco politiku, ne o politiku, ale o veřejné otázky se zajímá jako třeba několik milionů lidí v Čechách. Počkej, tady je ten boss, je to možný? Je to on, že jo? Takže to děláš kvůli Bukantu a ne kvůli své zábavě? No tak jest. No tak i ne, tak to je obojí, že jo? Obojí. Jako viděl jsi Final Fantasy 16. Naopak, ale ty nový release nepouštíš na day one a když to půl roku zapneš, tak se čuduješ. Ne, to není pravda. Já jsem spoustu her teďko v posledních dvou letech hrál i třeba na day zero a bylo to ještě horší, protože prostě když to hraje půlka české scény, tak se pak divíme, že jo. Tak, lehni. Výborně. Musí nějak platit účty, no jasně, samozřejmě no. To je věc druhá, jako. Samozřejmě nikdo jako aktuálně neřeší to, že ty vole mi odešli všichni partneři, takže já nemůžu jako vlastně pořádně hrát hry. Ale jako chápu, to je věc druhá, no. Ty vole, dokážu já tohle vůbec projít? Co je tam na konci tohohle zámku, sakra vůbec? Ten botec tam je, jo? No, mizge boten je až dole, že jo? To se stalo jak tohle? What the fuck? Tak tohle bylo hodně zajímavý. Týbek tě prostě projel. No dobrý, tak to je v pohodě. Se tam vrátím. Takže pokud stáváš s fotrem, portneš se zpátky k té slečně a pak jdeš dál. Easy.
Nebo může zabít. Já bych se rád s tím s politikou, ale s někým budu tam trochu něco ví. No tak, tak se běž na někoho takovýho kouka, takových lidí je tady spousta, že jo? Ty se vám víš, že já to dělám kvůli tomu, že se vzdělávám aktuálně v podobných otázkách, že jo? Když to zase občas přijde, že v některých věcech mi přijde, že jsem vzdělanější než některý naši politici, jo? Což je docela děsivý, teda. A tak zase otázka jako jiná, no. To většina lidí. No, to není úplně pravda. Ale samozřejmě záleží, no. Tak. Nice. Úplně ideální. No, já to proběhnu. Pokud to dáte proběhnout vůbec. Jo. A je to tady dolů, že jo? Yes, výborně, to je ta Grace praškená. Konečně. Tak, a teďko z týhle Grace se dá někam... Really? Chlapi, serte na to. Nice. Jedna. Teďko se nedá dostat zpátky nahoru. Tyva, to je otázka. Ten týpek je tam nahoře někde, jo? Protože já jsem ho tam neviděl. Počkat. Dobře. Můžete mi chatem někdo ukázat, kde přesně? Je tam teda vpravo, tam nahoře, jo? To je fakt mega zajímavý, ty vole. Ještě o trochu dál. Takže já se musím portnout zpátky tý předchozí Grace a projít to znova, jo? Dobrý, tak já půjdu teďko dál. Kouknu se, co tu je. A asi se dá portu, no, když to jinak nepůjde. Já děkuji, Live. Ale zase, jak jsem říkal, jako já to chápu, že někomu přijde, že teďko aktuálně dělám content, který jako je špatný nebo nějaký, ale to nemá smysl prostě řešit, no. Já jsem spíš prostě jako narazil na to, že jsem si pořád říkal, že jsem schopný prostě jako hrát hry a růst a dělat to zábavně a tak dále, ale prostě to nejde. Já jsem vlastně jako tak nějak nepochopil za těch 10 let, co dělá jako herní stream zábavným, což je zajímavý, no to jak jsem to dělal dlouho, ale prostě nakonec jsem se rozhodl, že to bude doplňkový obsah. Tak. Ty bláho. Víš, co dělá herní s tím zábavným streamer? No to je jasný, akorát, že já nemůžu říct žádný vtip, protože pak mě vyklipuje 50 reakčních kanálů a budeme zase řešit tyhle partnery, který mě budou tyhle pouštět kvůli tomu. Takže to bohužel nejde, tohle to je, že jo. A jako normálně bych řekl, že to je vtip, ale on to bohužel vtip jako není, jo. Tohle je bohužel realita, no. Ah,
řešit, kámo. Co to má za zbraň, ten dement? To prdele. Já ho tady nechám. Vlezu nahoru a jdem. A to, že nemá žádnýho partnera? Jo, jediný, kdo mi zůstal, je Mad Monk. To jsou frajeři. Ty to chápou. Není tady náhodou klíč? Twinblade Talisman, to zvyšuje damage něčemu. Jo, to jsou ty hitchainy. To je úplně k ničemu. Dobře. Teďko se portnu zpátky k nějaký Grace. A to by mělo jít z... Neportnu se ke Grace, že? Já se portnu takhle. Jo. Jednoduše, a jdu. A... Tak. Mám 3K soulu? Výborně. Najdi na rozkup, pak na to budeš mít sponzorů dost. Hele, to zvládnu. Já si poradím se všem. Já jsem se prostě rozhodl, že teďko pro mě jako správná cesta je se vzdělávat. Zjistit, jak funguje svět a pokračovat v tom. A být lepší. A hry může být doplněk toho. Občasný. Dělej, co tě baví, ale prosím používej i jiná slova pro vzdělaný než jenom erudovaný. Už mi z toho posraného slova hrabe. Za mě rozhodně lepší, když i chytrý člověk, nebo kdo si na něj hraje ex, používá jednoduchou a srozumitelnou mluvu. A toto používám tak často? OK, no, tak dobře. Není problém. Nepoužíváš té selektivní kritiky, já? Rozumím. Ježiš, to je vážně. No to je jakož to na mě vylez, frajer, jo. Dobře, musím se kámo zeptat. Jak sundáváte dolů ty gargoyle, který lítají? Když nemáte range zbraně, blbě, co? Začít se vzdělávat je trochu pozdě. Bosaviči, tohle to je nejvíc toxický názor, který můžeš říct. Na vzdělání není nikdy pozdě, kámo, právě. Jo. Jako tohle může pro vás akorát úplný debil, jako třeba. Ale jako úplný debil. Tak. Můžete se dělat blíž? Jo, výborně. Takže jump attack, to je úplně ideální, no. Může se dělat v tom, co chceš, ale díky upadající inteligenci průměrného diváka a tak už zábavný herní s tím je skončili a to nebylo o přesvědlivosti. Doba tebe, hrdina a tak dále pomalu končí. Jo, to je možný, to je možný. Já to třeba totiž vnímám i tak, že to, že se teďko snažím se vzdělat, tak se snažím jako reinovovat to, co dělám, protože je pravda to, že dneska je trochu jiný tlak na to, co lidi jako chtějí vidět od streamerů. A přijde mi, že ty potřebuješ mít jako nějakou hodnotu pro ty lidi, jakoby nejenom být třeba herní streamer, jo. A zase každý to vnímá nějak, spousta lidí tak prostě chodí na stream akorát trolit a to je v pořádku. Ale jako je pravda to, že kdo ví, kde ta doba bude za 5 let, jo.
třeba bude za 5 let akorát scéna plná prostě drama kreténů, nebo drama žabiček, který budou akorát řešit primárně jako tuhle tu jednu věc, a to já přece být nechci, jo. Děkuju, Martina. Když jako jasně je pravda to, že je to strašně jako jednoduchý content, to je pravda. Jedním večer po dlouhé době Cloud, držím palce se všim. Děkuju. To prdele, umři. Bože. LOL. Poles. Dneska mladí lidi sedí u sociálních sítí víc než u her, a v tom je velká změna. Jo, to by taky řekl, že je pravda. To by taky řekl, že je pravda. Ona se právě ta doba jako hrozně změnila v tom, jo. A samozřejmě ono je to jako k nasrání, ale ty vole, prostě jako říkat někomu, že je pozdě se vzdělávat, to si děláš prdel prostě. Jako to je třeba druhý nejhorší výrok, který jsem za poslední týden slyšel. A to ten první je to, že Rusko není agresor, ty vole, jo. Tak zeptám se, kudy mám jít? A kudy mám jít k tomu Kingovi? To není žádná cesta nikde pořádně. Jo, ona to je ta meta, víš, že jo? Mně tady právě chybí nějaký žebřík, člověče. OK. Jsou líní hrát hry? No já se teda osobně myslím, že dneska mladí lidi jsou hrozně líní hrát hry, protože potom najednou zjistíš, že u spousty her potřebuješ nějaký základní skillset, ale je to nebaví. Dobře, je to tamhle? Tamhle to je. Jo, výborně. A jako to je psala Vervik, ona je pravda to, že se lidi chtějí jako spíš odpočinout, než něco se učit. A to taky samozřejmě jako s tím souvisí, že? To si děláš, prdel, kámo. To se nestalo tohle, ne? Neuvěřitelné. Bože můj, ty vole. Ty jsi trpěl krátkozrakostí, nebo je to novou dalekozrakostí? Obojím. Já jsem měl úplně v hajzlu kompletně celý zrak. Já jsem měl 12 dioptrií na blízko a 11 na dálku, nebo tak nějak. Úplně hrozlivý. A teďko mám perfektní zrak doslova. Vidím na dálku líp než Mirka. Úplně šílený. Vy o tom mluvíte, jako kdyby hraní her bylo nějak extrémně mainstream pro každého mladého člověka. Mladí hrajou pořád stejně. No, jasně, ale spousta těch lidí nevyhledává jako content, jo. Jak já zkusím popsat, jak vypadala ta vaše generace, vy co jste jako ke 30, jo. Dneska si spousta dětí nebo mladých lidí jde zahrát třeba jednu hru Fortniteu a jdou spát a jdou se podívat na sociální sítě. A když jste třeba vy začínali hrát CSko, tak jste se chtěli podívat na nějaký věci, protože jak ty hry byly těžší, tak jste potřebovali úplně ideálně mít od někoho info, co kde jak dělat. Takže třeba jste se potom podívali na myška Average, na to, jak se házejí granáty, že jo, a tak dále. A to prostě dneska už není úplně jako standardem. Já neříkám, že to není, ale nebo neříkám, že se to jako nedělá, ale není to úplný mainstream. Takže ano, doba se změnila. Není to tak špatný, jak z toho lidi dělají.
To rozhodně jako ne. A je potřeba se ty vole jako potřeba to inovovat. A jak jsem říkal, hele, stokrát, mě teda upřímně, já jsem se nikdy živoky nebavil, jako teďko v únoru, kdy jsme akorát jeli politiku. To bylo tak skvělý, ty vole. Tak. Tohle je on? Výborně. I'm Edgar, warden of this castle, as ordained by Lord Godrick himself. But you can see how things have turned out. The menials have all rebelled. They gave me good service, or so I thought. But it seems it was all an act. Foul creatures, as it said, and true enough, they're foul inside and out. I'm sorry to disappoint you, but whatever you come here to do, I'm afraid Castle Morn. Take this, by way of apology. Sacrificial trick, tak čemu? I see. From Arena. Thank you. I'm in your debt, but I can't leave yet, even if the castle should fall. As commander, I must remain to ensure the treasured sword of Morn does not fall into the wrong hand. Tak a to je celý quest tohle, jo? Jo, takže já bych se teďka bych se mohl portnout k Irině. Jo, to je ta věc, která ti nechá runy, jasně, a je to... Kde je Irina? Tady, že jo? No, a pak můžeme jít zabít mez Bigotana a jít pryč. Odsud konečně. Když se proslavíš tím, že seš cringe debílek, tak je potom nemožný ten kanál seriózně rozvíjet. No ale tak já jsem na tom úplně stejně, já jsem taky byl kretén teďko. Já jsem se poslední roky choval jako úplný idiot. A teďko jsem se rozhodl teda udělat jako tu změnu. Když se snažím být aspoň jako trochu seriózní. A je to těžký. Ale je to prostě cesta, kterou chci jít, no. A samozřejmě, že s tím jako spousta z vás bude mít problém, spousta z vás jako to přijmete. No tak to hold je, no. Nakonec možná se asi ten herní svět nezměnil, ale prostě jsem se změnil já, no. To bude asi tím jako nakonec. Děkujeme, byli úplně upřímný. Děkuju, maršále. Petře, sorry, ale brejle ti slušeli. Možná síla zvyku, ale nesedíš mě. Tak to má docela smůlu, kámo. Kde je ta Irina rovně? Já se možná třeba jedno, možná si ty brejle budu brát na nějaký streamy. Ale taky se ještě nad tím jako zamyslím, no. Lidi odejdu a přijdu nový, no jasně, dejte je klasika, samozřejmě, no. Nebyla náhodou tady? Ona je tady dole? Počkat. Tady tohleto NPC je taky ten merchant, že jo? Proč já ji nemám na tom, na mapě? Počkat. Co se jí stalo, kámo? Uvidíš, aha. V Moskvě já jsem byl v Neovizi, v Praze. Budu na to asi dělat video. Tak za dva měsíce až... Ne, tady byla ta mobka. Ty krása, co tady stalo. She's dead. Lol, ty krásu, takže to je konec toho questu, jo. Wow. Zajímavý. Tak jdeme zpátky tím pádem, no.
Vypadá dobře, děkuju. Vypadá skvěle. Značený. Dayreloada uvidíš? Počkej, ale já jsem teďko v kombatu. Ne, to by mělo normálně fungovat, tak se podíváme. Je. Yeah. No, jdeme zabít toho Miss Bigotena a pak se tam asi vrátíme zpátky. To nebude zase takový jako hrozný problém. Oči v pohodě zatím. Oči zatím v pohodě. Tak už to půjde? Už to půjde výborně. Ideální. Kde kupuješ košile? Já mám poslední tě košile od Ježišmarja, od Eterny a potom od jedné české značky. A je to kvůli tomu, že jsou nežehliví. A jsou skvělí. Jo. Jsem sem asi spadnout nechtěl, ne? Blažek, ne, Blažek nedělá nežehlivý košile. Počkat. Tady jsem už byl, ne? A to tady není odsud cesta? Toto vypadá jako drop point. Jo, jasně, výborně. Už vím. Už vím. No, tady jsou všude ty strašlivý jellies. A my chceme jít dolů. Tady je to správně, že jo? Tarnished Golden Sunflower? Výborně. Počkej, z toho nepadá nic, jo. A my jdeme tudy. A dál. Já jsem se dneska měl s Mirkou, že jsme si projít, pak jsme šli uvařit oběd. Já si nemůžu stěžovat. Jo, tady je nějaká sůla praškená, pojď hajzle. Jo, výborně. Tak, krysa minus. Aha, tady je hodně krys, hodně krys, hodně krys. Dobrý. Ne. Ty krávo, co to je za rány. Dobře, možná by nebylo úplně špatný mít třeba nějaký armor. Možná. Možná. Tak, jedna. Tak, jednoduchý. Čau, Biziku. Tak. Dnes se říká se typu brailích? Určitě ne. Já jsem úplně mega spokojený. Já hlavně jako nevidím důvod, proč by mi měli chybět, no. Jako byla to sice moje součást nějakou dobu, ale... Vše to se mění. Ahoj, Filipe. Ježi, tady je bitch, to je snad ten nejhorší item ve hře, ne?
Výborně. To prosím vás, chaté padá z těch medus. Aha. Zabije a uvidíš. No, nepadá z nich náhodou ten štít. Nice. Ne. Počkat, tamhle je nějaká kejva? Petře, chceš být vůsi jako bejk? Hele, to si nejsem jistý, no. Jako, to co má bejk, tak já nikdy v životě mít nebudu, podle mě. Ale pokusit se o to můžu. Friend ahead, but be wary of enemy. Výborně. To jsou kraby. Výborně, výborně, miluju kraby. Aha. Výborně. Výborně. Počkat. Skvělý. Tak tohle jsem čete třeba upřímně, jako fakt nevěděl, jestli se může stát, jo. Uhni. Výborně, byl jsem mám ustříkán. Čete, on jde za mnou. Tak. Jo, takže my jsme jako ten jako na, my jsme jako ten no hit, jo. Výborně. Jako nevím, no. No to je jen dvakrát, že jo. Jo, 3, 4. No, dobrý. Pain. Tak si to proběhneme ještě jednou. Umrtvele tě oko kapkama nebo injekcema? Kapkama. Kapkama. Jako taky mi rozřezávali rohovku, takže to samozřejmě bez toho nejde, no. A tohle to je v pohodě. Kdyby ses nabušil v posilce a nechal se narůst vůstek tam má druhýho Kratosa. Já se nejsem jistý, jestli mi ty vůsy budou sedět. A budu nad tím nějaký přemýšlet, no. Mhm. Tak pokus 2, jo. Ty krávo. Jo. Jasně. Ty vole, já nestíhám to rolnout, tak je to sakra možný. Aha. Hmm.
Mhm, dobrý rolepet se zase, no. A znova. Co jde za dálku? Really? Kamo, ty byl od něj 60 metrů, týpek. Oh, neuvěřitelný. Dobrý, takže stačí mi plus jedna meč, abych ho zabil. Úplně bez problému. Klasicky rozbitá hra, no. Kurva, politik hraje Dark Souls, já nejsem žádný politik, ty vole. Jsem politický komentátor, mezi těmi rozdíly. A politikem rozhodně, kámo, nebudu, ty vole, nemám to v plánu. Tak. Jedna, dva. Aha. Výborně. To má tak strašně malej ten stagger bar, to je zajímavý, ty jo. Shit, já jsem to fakt nevěděl. A znova. Ty vole, to má takovej range tohle. To říkali Babiš? Kdyby tak ale Babiš je lhář, jako já ne. No. Jako neříkám, že už tady nebyly, jako pokusím je někam naverbovat. Asi jako chytrým dojde kam, jo, ale... zatím na všechno říkám ne. Bál jsi se ty operace očí? No jasně, to bylo strašlivý. Dělám úplně basic chyby, ty jo. Nevadí. Jo, no tak teď už prostě víme, co máme dělat, tak to prostě musíme zabít. PSK přece, no, mě ta strašně zarazilo to, že mě vážně všichni Slováci znají třeba. Jsem si jako říkal, ty vole, tak prostě nevím, jako Šimečka asi netuší, kdo by mohl být nějaký youtuber, ty vole. Neuvěřitelné. Úplně v pohodě, bossy. Já jsem 18, mám na ruským. Bude zítra pokračování Ukrajiny? Ne, nestíháme to. Zítra bude asi Jílková a potom podcast, bych řekl.
Pomohu tě armor. Ne, já vím, co mám dělat, já ho zabiju. Akorát prostě musím udělat českým za sebou, to je všechno. No. Tohle je strašně jednoduchý boss fight, by the way. A taky jsem tady strašně brzo. Really? Jo, takhle může skočit i víckrát, jo. To jsem nevěděl. Ty vole, neuvěřitelné. Špatný roll, no. Konečně. Tak. Finally. Proč to máš armor? Protože armor je zbytečný. Konečně, ty vole. To bylo strašný, ty jo. To bylo strašný, ale máme to. Náhradní. Co to je za zbraň? Grafted? Kámo, to má 40 sílů tohle, jo. Huh. Jo, tak tohle bych třeba chtěl používat. Akorát na to ještě budu dělat staty, no. Tak. Je v tom zámku ještě něco, co mě má zajímat? Já mám totiž pocit, že už ne. A akorát tady zezadu by něco mělo možná být. Tady jsou akorát zprávičky všude, že jo? Budeš hrát sílu? Budu hrát sílu, no. Tak už jsem to na dex jednou dohrál. Takže teďka asi je čas jít jako klidně dál, no. Dobře. Vy jste říkal, že tady jsou někde ještě dva bossové v noci, že jo? Tady by to mělo být, v Rampartu. Tak se tam portnem a tam je kavalérie. A pak je tam ještě něco někde, že jo? Dva K máme, jo. Trade again. Proč nehraješ magii? Protože to je strašně jednoduchý. Tohle je Twin Blade a tohle. Výborně. Past time until nightfall, jo. Tam ho máme frajera, že jo. Výborně. No, level 1 zbraň. Já potřebuji trefit toho koně. Oh.
ale... Santa je vážně moc brzo, no. Jako zabil bych to, ale asi je to zbytečný. Tak jo, tak pojďme dál. Máme zabitých teda kolik bosů, čete tři? Tři myslím teďko, že jo. Okolo toho draka by měla být nějaký kejbosová. Jo, já bych se třeba mohl lepšit zbraň, to bych třeba mohl, no. To bych třeba mohl. Kde pak je kovář? Layout your arms then. Tě, já nemám nic, ty bláho. Tak je smůla. Dobře, takže vezmeme asi jezero tím pádem. A nebo můžeme jít odsud doleva, že jo? Tady taky musí něco někde být. Tady by měla být Golden Seeda. No, tak já to vemu odsud a půjdu dál tím pádem. Úplně v pohodě. Yeah. Jak se máte, chat, by the way? Jak si užíváte víkend? Jde to? Yes. V levým horním kraji jezera tak je kejva. No tak ale tam chceš jít, ty zabiješ toho draka, že? Ale jako jasně, rozumím. Au. Co se tady děje? Já jsem takovou utopil 50 hodin v prvním Horizonu. Jo, tak to si užiješ, no. Já jsem Horizon nakonec neplatinkoval, protože mě nějaký věci fakt už jako nebavily v té hře, ale ta hra byla skvělá. To je asi jedna jediná hra, kde bych dokázal argumentovat tím, že ta hra má fenomenální kombat, podobně jako třeba ho má My Souls-like hry, no. Jo, tohle je návrat na zpátek a my jdeme dál. Tamhle nějaká věž, že jo? Ne! Debilní kytky! Poison Bloom, dá se to z toho kraftit? Nedá, výborně. Chceš se koupit herní konzole, je lepší PS nebo Xbox? Ale je to k nasrání, ale v aktuální situaci bych si asi radši koupil Xbox. Jako neironicky. PS5 je jako tak strašně v hajzlu, že si z toho nevyhrabe ještě asi hodně dlouho. I zase je ta pravda to, že pokud tě zajímá jako dvě hry, tak ti to asi může úplně jedno, jo. Padne dneska Margit? Jo, Margit dneska padne. Margit a Godric určitě dneska spadnou. Já jenom prostě procházím Limgrave, protože se mi nechce na to jít jako moc brzo. To z těch Bloomů nepadají ty kytky, nebo co nepadají, no. To jsou lišky? Thank you.
stamina. Výborně. Myslíš, že bude letos vycházet PS Pročko? Myslím se, že ne. Mohlo by, ale myslím se, že ne, s tím, že celkově bych řekl, že teďko největší problém PSK je v tom, že oni prostě nemají hry. Je tam, tím jako neříkám, že nevycházejí jako žádný hry, ale kdyby se to srovnal s Xboxem, tak opravdu je to jako šílenství, jo, to vidět. Jak jám tohle vede, sakra? To je zase nějaká bedna nahoře, že jo? Jo, tak nic není. Ruční balista, what the fuck? Jo, tak to byla tahle ta horní část, teda jo. Jo, takže ta Grace někde úplně jinde. No a tak si projdeme ještě jednou. A teďko hraješ na PS-ku nebo na Xboxu? Já hraju teďko hry na mobilu. Teďko jsem strašně dlouho hrál hry na mobilu, protože oči. A pak se jako uvidí, no, ale nějak nemám aktuálně, jako řekněme, nutkání hrát hry ve volném čase, kromě těch mobilních, protože se snažím vzdělávat a bere to hrozně moc času, což je zajímavý to říct takhle, a takhle to jako skutečně je aktuálně, jo. A kde hraješ Elden Ring? Na PC. Já to dohrál na PS5. A teďka to dohrávám na PC, abych byl ready na ten, na DLCčku. Takhle, Marvel Snap jako není žádný zázrak, ale ta hra se pořád snaží držet. Což je docela kicti, jo. Ty bláho, tak tady jsem snad normálně někde v životě. Nemá tady být náhodou takový ten brutální boss, který má ten červený meč? Nebo to je někde jinde? Ahoj George, kde máš suba, prosím tě, co mi k tomu řekneš? Jo, arteria. Jo, tak teďko třeba vůbec nevím, kde jsem, upřímně teda. What the fuck? Jdem dál. Já jsem nechal asi 3000 ve Warcraft Rumble. Tak já mám Warcraft Rumble je asi největší herní zklamání za poslední rok, třeba pro mě. Jako naprosto neironicky, jo. Na to, jak výborný to bylo na launch, a pak to totálně umřelo, to je úplně strašný. Jako Blizzardi jsou fakt banda úplných idiotů. Také mi to stalo docela hodně peněz, no. Tak, je tu sám, nebo ten není sám? Ten Sage. No, skákej. Ale. Jo, on má Glinsel Sejs, jasně. Ty je teda nevěděl, jste úplně málo, jo. Aha, Friendly Fire. Peškej.
Ale kde najdu prdele těch mobek? Třeba meči. Oni možná plánují Warcraft, co tam bylo pro PC. No tak to doufám, protože to mělo být hned. Rumble měl být na PC day one. Jo, a tam asi ještě kytky, jo. A ve síku. Jak ho totiž šebečku jirelo? Ale šebečka je podle mě úplně klasický, jakoby mladý chlap prostě, jo. Já musím šebečku vytáhnout nějaký herní stream. Protože podle mě by to úplně v pohodě šel třeba, jo. Jo, teďka jsem možná líknul něco, co jsem líkovat neměl, výborně. Dobrá práce, Petře. No. Tak. Demi Human Queen stuff. Náhrný. Nevím, jestli šebečka hraje hry, no tak kámo začne, ty vole, to jako není problém. Jsem veliký politický influencer a potřebuji dodávat tedy mých obsah. Tak. Arterial Leaf. Jo, takže v tomhle baráku není vůbec nic, jo. To je možná dobrá otázka. Hraje někdo z politiků otevřeně hry? U nás to je třeba Bartoš. A možná nějaký mladěsové ze stanu třeba. A to je tak nějak asi všechno, mám pocit. Z těch lidí, o kterých teďko vím. Jo, tady je krystal týra. Dobrý, jdeme dál. Možná mladý Kaleňák hraje Fortnite. Dobrý, tak a s Kaleňákem asi úplně nepotřebuji dělat content, jako jo. Ty vole. Jaká je tvoje nejoblíbenější solo zhra? Asi tahle, čověče. I když teda, takhle, kdyby si měl vybrat mezi Dark Souls 1 a tímhletím, tak bych si asi vybral Dark Souls 1. Upřímně. Tohle je taková jakoby... To je taková jako výjimečný titul, no, který to všechno začal. Dva, kdy má ta kytka tolik životů, sakra? První půlka Souls jedniček je nejlepší experience. Jo, to bych asi souhlasil, no. Jako bylo by skvělý, kdyby někdo vytáhnul hlavu z prdele a prostě dodělal ty Souls jedničky. Ale jakože dodělal. Protože víme všichni, že vlastně od Anor Londa, tak Souls jedničky nejsou hotová hra. A bylo by krásný někde vidět jako titul, který by to zvládnul. Ahoj, nejdeme. Tak, tamhle nějaká věž a tam musí být Grace, ne? Ahoj, ovečky. Tak, jsem mu dropy, děkuju. Jo, tady je Grace, už ji vidím. Tak, a tamhle tam je střede mnou, tak to bude Secret Tira, že jo? Výborně. Progres. Mhm. Hned jsem tu. Spoken echoes linger here. Words of Queen Marika. Who vanished long ago,
If you wish, I will share them with you. To je jaká byla otázka? I'm interested, asi, že jo? Asi. Then, after thy death, I will give back what I once claimed. Return to the lands between. Wage war. And brandish the Elden Ring. Grow strong in the face of death. Warriors of my lord. Lord Godfrey. Shall I turn you? Let my hand share them with me. Tak vůbec nevím, jaká byla otázka, ale budu brát to, že asi to tak nějak bude, jo. Potřebujeme trochu vytáhnout dex. A flasky ne. A já potřebuju... Potřebuju já na píru mít něco? Mám takový blbej pocit, že ano. O, Petře, přemýšlej. Na píru. No, teďko to stekne vylevlem. Tak vyrazíme. Tak, to je byla jedna z těch Graces. Tak, a tamhle dole je první mauzoleum. A tamhle je první strom s tím Guardianem, že jo? Ne, já nebudu rád k Dex. Já si akorát beru nějaký Dex kvůli Claymoreu. Vorel prý dělá na pokračování Gimplu a Vejšky. Jo, vím o tom, no. To bude jaká zase film, kde budou nahatý 16-letý holky. Tráva a chlast. Já už se těším na to, jak se z toho všichni zase zeserou prostě. Oh my god, vy ničíte naše děti. Bude věc, jo. Letos má být ještě Black King, ještě Wukong. Já Wukonga asi nebudu hrát úplně. Jo, tady je ten debil s tou. Výborně. Viděl jsi Dunu dvojku, viděl no. Duna byla neuvěřitelná. Jako u Duny jsem zvažoval, že se na to možná půjdu podívat fakt ještě jednou. Na to, jaký zklamání pro mě byla jednička, tak dvojka byla fakt teda plně jako jiný level. Jo, oni akorát doplňujou ty souly, že jo, tyhle ty féři. Nemá snad jednička lepší recenze? No, to určitě nemá. Určitě ne. Jednička má veliký problém v tom, že ta hra, že ten film je strašně špatně napejsovaný. Je tamhle ten Guardian. Já jsem ho mohl najít. Tak, Petře, nebudeš umírat, jo. Ano. Jedna. Ještě, já jsem idiot. Druhý. Výborně.
Jak se dodžijou tyhle ty stáry, levá nebo pravá? Kámo, já dělám tak hrozný chyby, to je neuvěřitelný. Petře. Nevadí. Proč hraješ točit do strany? To je akorát kamerou. Já jsem normálně rovně. Tak, pokus číslo jedna, jo. Výborný start. Jo, takže jakoby full levá nebo full pravá je v pohodě, dobrý. Výborně. Kámo, to snad není možný. Petře! To je prostě roluje jak senior, tyjo, to je fakt strašný. Výborně. Já jsem se zarazil o nějaký, co to bylo, panel. Zase jsem pojitováno. Nevadí. Jo. Najde to nám. Já vlastně potřebuju víc času na to, no. Výborná práce, Petře. Fenomenální rol. Výborný další rol. Kámo, to snad nejmožší. Klasicky prohrávám proti nejlehčímu bossovi ve hře, protože nemůžu zmáčknout dvakrát jedno tlačítko do správné strany. Od kdy je uživatel moderátor? Už je tak celá rok? Ne, možná. Možná rok ne, možná to přeháním, a už to bude dlouho, člověče. Počkej, co? Jak se to stalo? What the fuck? Zase. Aha.
takže já mu ten stagger vážně jako nedám z toho, jo. Výborně, skvělá práce. Skvělá práce. To je možné. Ach jo. To je divný, já jsem mu dal několikrát za sebou ten stagger a prostě on stejně kdyby nedostal damage. Nevadí. No, dva. Výborně. A teď to najednou vyšlo. Jak jde tvoje fitness cesta? No, ale během příštího týdne se budu si vracím zpátky do fitka, ty vole. Už se na to upřímně vážně těším. Konečně. Vlastně kecám, ještě nemůžu. Já jsem ještě právě po operaci ještě moc blízko. Jo. Takže až na začátku dubna tím pádem. Tak, jdem. Finally. Samozřejmě tam musela být no hit, že jo, protože by to jinak nevyšlo. Tak, a teď mi řekněte, kde seženu tu týru. Stand se tě regeneruje. Výborně, tak to by dávalo smysl. No, takže já ještě projdu tady ten zbytek té peninsuly, to je tenhle směr. A jdem. No, tady je to praškyný mauzoleum. Jde to vůbec nějak rozumně se skákat, abych tady třeba neumřel? A! Teď jsem o tom přesně mluvil, jo. Na tom poloostrově jsou tři sacred týry? Na tomhle poloostrově jsou tři sacred týry? Tomu nevěřím. A kde jsou? Tři, jo. Uživatel má moderátora boty, co má to Mick Ban. No, já bych tyhle lidi třeba vůbec neřešil, ty jo. To jsou jména, který fakt nepotřebuju jako poslouchat. Tak. Tak, rovně, tady je nějaký barák vedle mě. Jo, a, výborně. Tady jsou lilies, to si vezmu. Pokračujeme. Tak je bylo nežel to být kdy větší troska, je plavit tedy prostě, ty buď rád, že nemáš ban stejně jako on, ty vole. Tohle je asasin? Mhm, ty
Ty to mě zamacte, sakra je. Precious item ahead. O, počkej, to je okřídlená kosa? To je škoda, že tohle to bude text build, ty jo. Nádherný. Kolik je vůbec ve hře dohromady zbraní? To bude tak třeba 200, ne? Hodně. Hmm. Tak, teďko jsem na kraji toho ostrova a přitom je Evergaul. 308 zbraní. Jo, takže vážně to dělat na 100% je šílenství. Hmm. Koukám. Já tady mám uzelo, to zvoní. Jo, zamor, jasně. Au. Co dává ten Frostbun, jak nás pomalí, že jo? Au. Ne. Tohle je zajímavý spell, ty jo. Jo, jasně, to je ta jeho příjemná druhá fáze. Au. Hmm. Jo, tohle je exploze. Mm-hmm. Ty blá. Tohle je správně těžký, aspoň. Půjdeš na Malény? No tak na Malény půjdu tak třeba v květnu, kámo, tímhle tím tempem. Jakože ano, ale chápeš, to ještě bude chvilku trvat. To půjde, jo, to by mělo jít. On se teda spavne tamhle. Výborně.
A my vážně teď prostě dá stejně, jo, prostě, to je hovado. Ne, au. Ach jo. Tohle bylo hrozný, teda, ale zabil jsem ho. Tak, well played. Náhodou v pohodě, jo, jo, jo. Krát ten konec byl hrozný. Co pak je to za trinket? Zvyšuje atributy a zvyšuje damage, který dostáváš. Aha. Takže tohle je ten lehčí z těch dvou trinketů, který má Radagon, jo. Jaký já potřebuju staty na to, abych tam mohl dual wieldit? 20, 27, jo. Ale mám sílu teď. 19. Výborně. Říkám to správně, že jo? Můžu normálně dual wieldit jakoukoliv zbraň, když mám aspoň poloviční staty. Neměl by tam být žádný nejpostih, že jo? Je to krát 0,75? A jsi si tím pyro fakt jistý, jo, tímhle. Kolik vás tu je, ty vole? Chill? Děkuju, Tsukasa. Hop, dolů. Aha. Já s tebou nechci bojovat, já přicházím v míru. No, to prdele. Výborně. Platí to akorát pro sílu, dex potřebuje všechen. Dobře, takže já potřebuju 30 síly, abych mohl tu zbraň, ten Grafted Greatsword, nosit. No, tak to prostě bude stejně špatný, no. Tak, 10 000 soulů se vezmu. Tak a tohle je kdo? To je ta čarodějka, která byla v té předchozí kejvě? Zajímavý. A já nemůžu osvobodit? Try fingers but seek legs. Ježiš, kámo, to je zase hláška. Tak, pojďme dál. Ta jeskyně dokonce je i quest, akorát pozdějíc. Tak, to je další merchant. Lanterna, je mi to k něčemu?
Tady je Svajhendr. OK. To zní zajímavě. A pak dvojkový kamení. Chci si vážně vzít Svajhendr? 19-11. Jo. Takže tohle bude můj nejlepší strength match jako zatím, dokud prostě nebudu mít lepší staty, no. Výborně. No a já jsem mu asi tu lanternu. A tyhle ty klíče chci teď hned. Já se asi vytáhnu ještě něco jiného. Jaký on má ten? Ty vole. Wow. Tyjo, tak tohle to je nádherný. On je strašně veliký. Jde zvočísat, samozřejmě. No, tak já se tady vytáhnu třeba jedna sílu. A pokračujeme. Mám nádu ještě nějaký meníčka u sebe. Mám. Tak pak mě tady v čeku, prosím, trekuje ty bose. Kolik jich ještě máme? Ten Ash of War, tak máme vysoký pojs. Jo, že ty jsi teda schopnej to spustit většinou i přes jako útok oponenta. Tak to je výborný. Tak mauzelo, minem. Tak. Už jsem upřímně úplně zapomněl, co v těch mauzolejích vlastně je. To mám v jedné ruce, že jo? Je to musím vážně posekat všechno. To je na dublování Remembrance bossu. Dobře, potřebuju já to dublování k něčemu kvůli achievement runu. Au. Já jsem tady první člověk, který umřel na mauzolum. Ale jakože fakt třeba úplně první, ne? Ty vole. Ahoj, braku. Je to jedna na spely. A je to ještě Aristoteles. Já se teďko ptám, jestli to musíme rašovat ten mauzolo, nebo je můžeme nechat, že? Já projdu tohleto jedno a pak ty taky necháme asi třeba pejít, klidně. Já budu pak potřebovat stejně trackovat věci kvůli těm achievementům, takže proč ne? Ještě něco?
hodná mopka. Hodná mopka. Hodná veliká mopka. Tak, pojď nahoru. A bužem. Tak, tady by měla být ta. Jo. A tam je to akorát ukáže tu duplikaci, jak mi to skončí. Výborně. Takže mauzolea zatím skipujeme. A můžeme je pak dělat třeba úplně ke konci hry. Takže moje otázka zní, co nám na tomhle poloostrově ještě chybí? Tak se nezdá, že by tady něco bylo, člověče. Tamhle jsou akorát hrby, tam budou souly. Možná. Jo, jsou tu. Jak byl ten Knight Rider, tak tam je ta třetí second stíra. Jo, takže na tomhle kraji by už nemělo být tím pádem nic. Kde pak tady zaráží jedna věc, a to je to, že neexistuje žádný tracker na jako 100% itemů v Elden Ringu, jo. Že na to není žádný mod. Ty vole, to je rány jak svině. Dobře. Tahle zbraň má svoje problémy, teda koukám. Tak a když já to vemu takhle, tak už by tam mělo být nic. Výborně. Takže máme hotovo. Takže tohle by měla být celá ta peninsula. A teď se vrátíme semka a jdeme sundat kolikátýho bose? 9. 8. Myslím. Tma. Nightfall. Počkat, kde je? Je tamhle. Tak naštěstí týpek je úplně slepej. Budu ho kuka muset vylepšit, no. Oh, shit. Tak, výborně. Au.
Tak, here we go again, ty vole. Au. Oh, shit. Byla hrozná chyba tohle. No. No, já tady využiju ten kámen, vezmeme to z něho. Tak ne, no. Ne, to je čurák, bože můj. Ach jo. Samozřejmě, že jinak ne, no. Jako doslova jedna HP situace, no. No a já to teda půjdu asi to, no, vylepšit nejdřív a pak se semka vrátíme. Kde jsou moje souly? Tamhle jsou. Nechci si vzít ten Great Sword na začátku Kejledu. No, upřímně nevím. Jako já si nepotřebuju brát OP zbraň. Jako, už jsem to jednou dohrál. A v západu ho koukám trochu vylepšit. Jde to nějak zkrátit, tohle nejde, že jo? Jo. Jo, tamhle. On žádný Great Sword není reálně dobrý. Tak. Výborně. Já se jde koupit ty plus jedničkový srance. Ty jsou v Limgravu a ne v Peninsule. No ale já jsem v Limgravu. Já nejsem v Limgravu teďko. Oh. To je to celkem early, jo, to zvládnem nějak, akorát. Jasně, takže mě prostě padají pořád plus dvojkový kameny. No a já půjdu teď už ho zabít. A pak asi odsaď zmizíme a půjdeme konečně zabít toho draka a takový ty zábavný bossy, co tam jsou. Yes, ale zatím to jde to krásně. Chce se budeme zabíjet Margita na 60. levelu asi, nebo kolik, ale... A to zvládnem. Co oči? Oči zatím v pohodě. Zatím. Co jsem tam nadšený z toho, no. Jo, tohle bylo greedy lehce. Tohle když hitne, tak to vážně stojí za to, jako jo. Au.
Je zábavně vidět to, jak ty jumpinga taky jsou tak zajímavý, ty jo. Pojď sem, ty hajzle. Au. To ne, ty vole, really? Já měl v jedné ruce? No, tak pak je to jasný tím pádem. Jo, máte pravdu, no. Ježišmarja, to byla základní chyba. Vydává výsledně basa 13, jak nevidíš ty, jo. Taky jsem začal pít, ale akorát takovej, jak to říct, jako lepší alkohol. Tak, pokus číslo 1. Pojď sem, ty sračko. Au. Jo, takže mám vždycky potom zdvihu zaútočí. To se děláš legraci, ne? Pak dala IKáčko. Mě bude Pražák říkat, co ty lepší alkohol? Jo, tak já piju spíš jako bílý víno, anebo teďko, když teda občas někoho najdu, tak se s ním dám třeba jako rum. A to je tak nějak asi všechno, co jsem aktuálně ochotný pít. Cokoliv, co je moc barevný, tak je alkohol pro děti. Na to nemám úplně nervy. Zkusil jsem dát ty slipy. No tak, on taky ten trinket, který mi zvyšuje damage, úplně tomu nepomáhá, jo. Já v tom barevně souhlasím. Já člověče nechápu, jak se mi mohlo stát to, že prostě byla doba, kdy třeba člověk jako pil takový ten barevný alkohol, třeba takový ty modrý srance. To si úplně říká, že jako fakt neexistuje nic horšího, jo. No. Jo, tak to byla dobrá srážka, no. Počkej, jak to, že mě trefil? Ty jsem byl úplně jinde. Ne, to není možný tohle. Jen bych tady to dostával dvakrát tolik damage z něčeho. What the fuck? Tenhle obchodník prodává kamení. Dobře, no. Tak já se asi... Prostě půjdu trapně se nafarmit meč, protože nemůžu zabít nejlehčí bossa ve hře, no. No možná bych mohl jít sundat toho Margita teďko, no. Můžete sečít dungeon nebo tunely? No já vůbec nevím, že by tady třeba byly nějaký tunely tady někde. To něco takového je, to je tohle? Ne. Jo, to je tady, že jo. Tady je ale plus dvojka. No, já se podívám, kolik máte mrčenou u sebe těch kamenů. Máj dost, no. Ježiš, sorry. Sorry, kůň, sorry. My bad.